Tak jo, jdeme zkusit, jak moc dobře známe Counter-Strike 2. Tady byla taková stránka, která se jmenuje SpeedGuessr. Na této stránce se totiž vždycky dostaje random místo a vždycky byste měli tipnout, na jaké mapě se to nachází to jest to místo a kde to jest to místo přesně je. Určitě dokoukujte to video do konce a napiš mi do komentářů, jestli jsi měl všechny typy správně. Máme tady ten obrázek. To jest to. A já jsem docela profesionál jo, v té hře, takže já si jako docela dokážu odhadnout, jako kde se to může nacházet, to je úplně přesně jasný. To je ten rok, když jdete takhle na banánu, na infernu, boom. Dobře, tak to bylo ten druhý rok, nevadí. Těsně vedle. Dobrý, tak já jsem zjistil, že co rovno natáčím, takže to je to dáme na novo. Mezi tím, co jsem teda natáčel tady to video, tak jsem tady uhádl snad skoro každou pozici, takže to je opravdu moc easy, takže začneme na novo. Je tady těžká pozice docela, je tady nějaký auto. Nejsem si úplně jistý, kde by to mohlo být, jo, protože tady to auto je určitě někde mimo mapu. My jediný, co vidíme, tak je tady tohleto. Počka, není to Ačkový site? Nebo pit? Protože tady je nějaký jako zem, jak kdyby to bylo v pitu. To nemůže být Ačkový site, protože tam jsou nějaký dlaždice. To se vypadá jak Bčko, jak pit tady někde. Víte co, dáme to takhle sem? Dobře, jako B, ježišmarja, a jo. Tam je ta garáž, uchu, já jsem úplně zapomněl na to, no nevadí. Tak, máme tady overpass, tak jo, to je co má být tady, protože tady vidíte tohle ten ovál, to je ty kabely, takže to je správně tady. Boom, ano. Perfektní position, perfektní kliknutí, to je nejlehčí screenshot, který jsem kdy viděl ve své historii svého 0.12. Zase ani neměl z CS2, takže to si myslím, že uhodne každý. A teď ale kde přesně? Buď tady někde, nebo někde tady, nebo tady. Kde co dáme to sem? Tak to bylo na druhé straně. Nevadí, čtyřice budu taky se počítají. Pojď to. To je vypadá už docela nemožně. To je vypadá už docela nemožně. Napište mi fakt doopravdy do komentářů, jestli jste fakt uhodli zatím všechno, protože tohle to bude fakt doopravdy těžký. Pole stínu je nahoře asi nějaký okno nebo nějaký jako lešení, předpokládám. Počkej, rozklikneme si to. Tady jsou nějaký bedny, nebo co to je? Na té spawnu to je takhle. Jako já se přiznám, že já moc Inferno nehraju, takže moc. Nebo na be. Jo, to je tady tahle ta bedna, ne? Jo, to bude tahle ta bedna, už to úplně vidím takhle podle toho screenshotu, že? Ježe, já jsem strašně chytrý, no ne, to není možný, ale dobrý, ancient. A to se vypadá jako buď temple, tady takhle, nebo jako mid Red Rooma, ale jakož tady to není červený, tak to asi nebude Red Rooma. Teoreticky to může být i cave, tady takhle, možná i ten donut tam se nepamatuju, že by byly nějaký svíčky, nebo i vlastně tohle. Jo, to bude tohle sto, že ano, tady ten růžeček, tam se vždycky schovávají lidi. Tak to bylo na druhé straně, a to jestli nevypadá, kdyby to bylo tady, já nevím, jestli tam je jako nějaká lampa, že tam je takhle osvětlení. To jest donut, to jest si pamatuju, to jest vždycky, když lítáte takhle prostě po mapě, tak si to musíte zapamatovat, ano, to jest donut, parádička. Ty helmy jsou jakoby všude docela, ale to si myslím, že je na té spawnu, je tady jak je tady ten bordel, a pak si myslím, že bavu, že je tady na té spawnu, ale jakož dejme tomu, že to je tady takhle. Tak to bylo na druhé straně, nevadí. OK, Inferno, Bčkový site, tady se hážou smoky, to si myslím, že všichni moc dobře ví, takže tady takhle. Bum, OK, nevadí, ztratili jsme 3 body kvůli tomu, nevadí. Tady se na ten zub, je slavný zub, podle kterého se háže takhle smoke, který se draží takhle na CT, takže to je přesně tady, prostě. Dobře, trošku jsem to netypl správně, ale asi jste mě všichni moc dobře pochopili. Tak, Bčko, rampa, tady takhle. Dobře, na druhé straně, no, nevadí. No jako vypadá to stejně, je to podobná pozice, takže. Abych vám asi mohl nechat jako dát trochu času na rozmyšlení, abyste taky jako mohli hádat. Tohle to předpokládám, že by mohlo být, takže jaké jsou vaše předpoklady? Může to být na Bčku, nebo to jest na Ačku, nebo někde na rampě? Nebo snad někde na bedu? Ano, správně, je to buď tady. Vedle židle hned to takhle stojí, a nebo tady vedle bílý. A já si myslím, že to je tady takhle před židlí, jestli se nemýlím. Dobře, dobře. To je zase moc nepovedlo, nevadí. Das Kaninchen, hlavní místo na overpassu. Tady jinak fanfare, když vyšlo CS2, když vyšlo overpass. Pak si ale komunita stěžovala, že hej, prostě od strany naší oblíbenou hudbu, co tady vždycky hraje. Tak to vrátili a je tady takhle, tady mimochodem jsou ty dveře, kde to hraje. Tady je ten nápis Dan Kaninchen. Ano, byli jsme správně. Tak tady je to místo, se po každý wallbanguje, vždycky to vidíte v každém promeči, se to z toho wallbanguje, tady je to místo, tady se vždycky prostřeluje. Tak a tady je ta venta, pokud se nemýlím, dobře, nechám zase čas na rozmyšlenou, hodilo nás to na Lower Nuke. A tady, kde by pak mohla být tady ta venta dropnutá? Kde se tak asi nachází venta? Tak jakož tady máme ventu,
Tak tady vždycky je živen, tak kterou já jsem teda v CSGOčku vždycky vničil, když jsem hrál Wingmana, vždycky se takhle rašoval prostě do sajtu. Nevím, jestli to jde ještě v CSGOčce, myslím, že to ještě pořád jde jako ničit. To se docela těší. Buď se to nachází tady u Squeaky, u dveří, jestli se nemím někde, anebo někde tady, no. Jako kde jinde by to mohlo být taková lista, co to vůbec je. Nějaká informace, nevím. Typneme si dveře, já si teda myslím, že by to mohlo někde tady v rohu nebo tady. Tak pojď. Jo, bylo to Squeaky teda na druhé straně. Tak a to je docela easy. To by mělo být teda docela easy. Není to easy, ale mělo by to docela easy. Jo, já už jim co to je. Původně jsem chtěl teda dát ten jakoby roh na Bčkovém sajtu, ale podle mých kalkulací, že ano, je to tohle ten růžek, že ano, jestli se nevím. A i když já nevím, protože kdyby to byl Ačkový sajt, tak by to tady jako nějak bylo označený, ne? Je dost možné, že to může být tady takhle, někde. Ale nevíte co, dáme, to je ten Ačkový sajt, to je ten růžek. Jo, tak aha, ježiš, tam je vlastně tady tohleto. No nic, tak tohle co se nám moc nepovedlo. Tohle to přesně se nachází někde pod Heavenem. Mám dojem, že to je někde tady vždycky, myslím v rohu. Jo. Správně, prostě profík testo, myslím, že všichni zase klasicky uhodnete. Test je slavný, populární, prostě děcko z monstru, boom, tady žere nějaký hlavy asi. Ve hře v Counter Strikeu že no, prosím YouTube, nedávejte mi žlutý dolar, prosím, prosím, prosím. Tak, máme Dusty, chtěl jsem říct, že to je Inferno, že to je pak Inferno, ale to jsou Dusty. Není to se T-Spawn? Ne, to jestli nebude T-Spawn, tady jsou nějaký test. Nejdřív jsem si vzpomněl, že by to mohlo být před longem, pak jsem si říkal, že to může být long, a teďko to je pak T-Spawn spíš. A já si nevybavu, jo, to bude T-Spawn. To bude T-Spawn. No, tak to byla ta budova před longem. No, nevadí. Typy máme dobrý zatím. Typy máme dobrý, ale vždycky to je to druhý. Tak Dust 2. Typa jak Bčkovej site, jak někde na gardnu. Taky to ale vypadá podle stína, kde by to bylo spíš někde na shortu. Tady, jo, to bude tenhle roh. To bude tenhle roh, to už vidím. To je jasný, to je jasný. Tak Anubis, tohleto vypadá jako něco, co by mohlo být před Bčkovým sajtem. Ale zase si říkám, že to nepadá jak Bčkový sajt, či? Ne, já už vím, co to je. Tady když se rašuje takhle, který máte test ten výhonek, to je ten, teda výhonek, to je ten roh. Tak myslím, že by to mělo být tohleto, nebo jo, bude to tenhle ten roh, prosím, že ano. Tak to bylo úplně na druhé straně, nevadí jako Anubis mapa z těch novějších, takže asi na ní nemám tolik nahráno, takže nevím moc dobře, že to je. Zase Vertigo, není zase tak stará tohle stampa, takže taky to bude docela těžký. Máme tady nějaký něco a pak to je ten sekáč. Vedle toho je nějaké, jsou nějaký teda bedny. Vypadá to podle obrázku jak tohleto. Na to to bude CT spawn, či jo, tohle bude CT spawn, to hned vidíte. Ježíš Maria. Tak to je short, to je to všichni snad by měli vědět, že to je úplně short. Tady vidíte Ačko, to je to Anubis prostě mapa, jedna z nejlepších map prostě v Counter Strikeu. Zatím se nám drží dobře, ale pojďme si zkusit nějakou tady tu daily spots, jakože denní spoty, který nám ta stránka nabízí. A jako první tady máme mapu Mirage a to je tu televizi. Jak vidíte, tak na mapě Mirage jsou dvě místa, kde jsou televize. První máte tady takhle, když půjdete jakoby z T-spawnu, takhle tady máte telku. A druhá je tady někde v marketu, přesně tady takhle, když jdete za CT, tak jdete takhle na Bčko. Já jakož jsem Bčkový hráč, tak vždycky ničím tady tohleto, pak tady květí náš a vždycky televizi, takže si pamatuju, kde to je ta televize, ano, správně. A máme tady Inferno, jelikož ten remake Inferno není zas tak jako tak staré, jak Inferno předtím, co bylo, tak to se nemusí být zas tak easy, ale já si dokážu tipnout, že tohle by mohlo být na longu a přesně takhle, když vycházíte z Arche a tady takhle je tohle stát sedulka, že ano. Jo, postratili jsme bot, ale tak typli jsme to správně. Jo, a třetí místo vypadá docela hardcore. Ne, není to hardcore. Vidím tady jako nějakou, jakoby, nějaký žlábek a tady nějaký chálec. Tady máme chálec z restaurace, která se nachází tady takhle. Hned jsem si vybavil žlábek, že může to být tady ten žlábek nový, jak přijde na shortu, že může to takhle vyskočit na žlábek a ze žlábek takhle na sandbagy, pokud je tady smoke. To jinak mimochodem doporučuji dělat, protože já už jsem takhle několikrát odchytal nějaký hráče na premiéru na Wing menu, nevím. Takže si asi tipneme ten žlábek, jako kde jinde by to mohlo být, jako když je tam to jídlo, tak by to mohlo být někde spíš na midu. Tak pojď. A! Let's go. 0,58 distance, prostě 58 cm mimo, nevadí. Krásný score 299, já si myslím, že tím si to můžeme ukončit. Ještě jednou vám připomínám, že na mém Discordu probíhá 50€ giveaway, takže se určitě nezapomeň podívat na můj Discord. Tak jo, díky ještě jednou za sledování toho kratšího videa a čus.